Tak dobrý den, vítejte u další recenze. Dneska bychom vám chtěli představit tohle příslušenství, které si můžete koupit jak k telefonu, tak k tabletu. Rád bych ještě podotkl, že ode dneška už vysíláme na novém kanále. S Honzaurem máme nový kanál, Touchmania, takže přidávejte odběry a pište komentáře, budeme moc rádi. Takže hned se na to vrhneme. Tak já vás zdravím a jako první příslušenství si ukážeme sluchátka. Sluchátka jsou značky Skullcandy, takže kvalita je zaručená. Se to tak vysune. Tak. A hned můžeme vidět sluchátka. Pod sluchátky je uložený 1,30 m dlouhý kabel, který je plochý, takže jeho odolnost je zaručená. A první dojem ze sluchátek mám velmi dobrý, i když tady je nerozbaluju poprvé. Moc se mi líbí, jsou v různých variantách, například v červené, modré, hnědé. A vlastně tohle je zrovna zelená varianta. Tak můžete vidět podušky, které jsou opravdu velmi příjemné, na uši padnou jako ulité. Díky plochému kabelu se vlastně vaše sluchátka nemůžou zasukovat. Je zde 3,5 mm jack konektor, což si myslím, že je důležitá informace. Padne jak k mobilu, tak k tabletu i k počítači. A musím velmi pochválit jejich zvuk, jsem z nich překvapený. Velké zvýraznění basu, takže poslouchání písniček jak na ulicích, tak doma nebude problém. Takže sluchátka bychom měli a podíváme se na hard disk. Hard disk je 500 GB, takže je klasický, je to značka Adata, takže značkový a podíváme se tedy dovnitř. Tak. Hned po vysunutí můžeme vidět samotný hard disk, který je velmi malý, takže není problém ho dát do kapsy. Součástí balení je potom už jen nějaká příručka a nějaké nálepky na disk, ale já už si ho rozbaluju podruhé, takže vlastně už nepotřebuju číst nějaké příručky, jen abyste to věděli. Vlastně kabel je chytře řešený, je vlastně tak kolem disku, takže vám nebude nějak zavazet. Takže disk je kompatibilní s Windowsem 7, ale nainstalujete ho i na jakýkoliv software, takže nebude problém a hned po zadání do počítače se vám ovladač tohoto disku nainstaluje sám, takže nemusíte mít jako potíže s nějakou instalací složitou a vlastně slouží stejně jako fleška, akorát s větší pamětí. Tak to by bylo asi vše a podíváme se dále. A vrhneme se na drobnější příslušenství. Tak jako asi největší kousek je tu ochranná folie, která bohužel není na tenhle tablet. Nýbrž tablet má příliš velký displej, ale folie je z 99% průhledná, jsou zde 3 kusy a je zde i takový, ukážu, nástaveček, když budete nalepovat folie, tak si to hezky vlastně vysajete z toho ty bublinky. Tak vrhneme se dál. Jak už z minulé recenze víte, tak tohle je kabel, do které se vlastně napojí fleška, to si později ukážeme v instalaci softwaru. Potom zde nalezneme taková dotyková pera. V balení jsem si koupil tedy 2. Musím pochválit, mají na konci takovou gumovou podušku. Vlastně imitují prst, takže se velmi příjemně tablet ovládá. Potom zde máme takový hadřík z mikrovlákna, kterým tablet párkrát přetřete a je čistý, takže žádné škrávance na tabletu nepůjdou vidět ani čmouhy. A jako poslední kousek tu máme klasickou flešku, tady mám 8 GB, takže si potom ukážeme toho instalaci softwaru. Tak teď se podíváme, jak vlastně spustit flešku, takže si normálně tablet odemkneme. Zapojíme flešku, správně to tam
Točíme. Poté píchneme do tabletu. Tablet už nám to načítá. Vlastně tady funguje ta aplikace Stick Mount, která už nám automaticky načetla flešku. Takže máme zde aplikaci vlastně správce souboru HD, takže na ní klikneme. Poté se nám objeví úvodní strana, tady je tlačítko nahoru, poté zmáčkneme ještě jednou. Složka SD card, nevím, jestli vidíte, je to SD card 0, klikneme a budete rolovat, dokud nenaleznete složku USB Storage. Nevím, jestli to právě vidíte. SDA1 a zobrazí se vám všechny filmy nebo data, co máte na flešce a vlastně tenhle jakby prohlížeč dokáže i PowerPoint, takže nebude problém si pouštět nějaké prezentace. Tak to by bylo z dnešního videa vše. Po případě dávejte odběry, lajky a pište komentáře. Loučí se s vámi Honza A Štěpán.